Za mnou je sportovní hala, která byla postavena v roce 2016 z prostředku města Chrastova. Již o rok dříve ovšem žádal TS Spartak ve spolupráci s městem o dotaci na ministerstvu školství z programu, který byl určen na investice do sportovních zařízení. Neuspěl Spartak. Až donedávna jsem si myslel, že to bylo proto, že jiní byli lepší. Teď už to nemyslím. Vím, že to bylo jinak. Rozdělování dotací pro sport, pro investice ve sportu v období let 2013 a 2015 byl jeden velký podvod. Víceméně právě toto konstatuje zpráva nebo kontrolní závěr Nejvyššího kontrolního úřadu za tyto roky. Bylo úplně jedno, jak vyplnil žadatel o dotaci žádost podle zadaných kritérií. Kritéria nikdo nehodnotil, nikoho nezajímala. Bylo úplně jedno, jestli uchazeč vůbec splňoval základní podmínky pro to, aby do programu mohl být přijat. Z kontrolního vzorku prakticky žádný projekt to nesplňoval, přesto nebyly vyřazeny, dostali dotaci. A o tom, kdo dotaci to dostane, bylo rozhodováno dávno předtím, než se o tom rozhodovalo oficiálně. To znamená jeden velký podvod, zneužití pravomocí úředních osob na ministerstvu a ne malé měřítku, neboť se na to muselo podívat řada osob. A podle mého názoru dokonce šlo zřejmě o zločinné spiknutí. Z těchto důvodů jsem podal dnes trestní oznámení na ministerstvo školství, na Nejvyšší státní zastupitelství. Uvidíme, co se s tím bude dít. Víte, že v současnosti už sedí ve vazbě šéf českého fotbalu Miroslav Pelta a náměstkyně ministerstva školství pro sport. To je ovšem za rok 2017. Ale jak dokazuje zpráva Nejvyššího kontrolního úřadu, jednalo se zřejmě jen o třešinku na dortu. Je to celý schnilý a prohnilý systém, jeden velký podvod, jak jsem řekl na začátku reportáže. Kdo chcete si přečíst celé trestní oznámení, najde to na stránkách města anebo na adrese, kterou teďka vidíte na své obrazovce. Děkuji za pozornost.